Čau lidi, vítejte tady u toho dalšího Slendra Elementary. Vůbec, ale vůbec se mi to nelíbí, že jsem do toho vůbec šel. Mělo by to být v nějaký základce. Elementary, teď základka, dlouhá chodba, to zkusím. Ale tady je medvídek, to je ten na nějakým dlouhým železném didloušovi, nebo co to je. Ty, ale to se mi vůbec nelíbí. You can hide. Co to je? Další medvídek. Kakýka divná, nebo co to je? Zkusíme projít tudy. Tady napříč to radši to. Jaký grafit je na tabuli. Ale medvídek další. To už jsou tři, to máme docela rychlý. Jdeme zpátku. Fuj, to jsou mocný zvuky. My jsme se moc neotáčeli. Vidíte, tamhle na stromě a tam je co nabodnutýho. Stísněný prostory tady. To ty máš rád určitě. Tohle medvídek, to vím. Pět medvídků. Tohle furt to je za zvuky. Preventivně se nebudu moc otáčet, ale musím jako říct, že to vypadá dost hustě. Zatím mám jich měl zdrnout, až jich sbírám všech 8. Tak, co ty uchyláči, bude tady určitě fapuješ někde. Máš fapovací kancelář. Skupnu sem. Thank you.
Fuj. Ty fado. Já myslím, že nedáme další díl, no jako dáme další díl, ale ne dneska. Dneska toho mám už fakt pokrt. Za tady tu chvilku, takže asi díky lidi za zhlédnutí. No, uvidíme se příště, tak čau.